V minulém videu jsme koukali, proč je nový Simplu v CS2 kurz takový menší skem. A dnes, jelikož vyšel už druhý, další díl, se podíváme na ten další. A proto jsem si přizval profesionálního hráče v Counter-Strike 2 Zurise, aby se na to celé se mnou koukl a ohodnotil, co se o tom on myslí. Vyšlo z toho podle mě něco zajímavého a určitě se dokoukej do konce, protože i Zuris byl na konci docela dost překvapený. Já jsem zvědavý, tyjo, já jsem se o toho čekat. Já budu zlej, ale jo. Já budu jako takový ten zlej policajt. Ty budeš ten hodný, pojď se, já budu ten zlej. No vidíme, no. Analyzing Falcon's Map to bude. Jo, no první bylo to Echo, druhý Analyzing Falcon's Map. Já jsem trošku nakoukl. Zatím je to free, ale zatím, co jsem koukal, tak lidi všude píšou 150 euro na rok. Což asi jde podle mě ta cena, ne jako 150 euro není. Jako zatím je to zdarma, ale ty další budou už za peníze. Zatím je to zdarma. První tři lekce jsou zdarma. No je to zajímavý, no, jako zase pravda, že Saša má jenom jednu oficiální jako hru, že jo, v CS2, takže nemá moc toho na analyzování, ale tak pracuje s čím se dá. Tak jdeme na to. Kdyby si chtěl něco říct, tak řekni na to stopni třeba nebo tak. Já jsem viděl tu jeho hru, mimochodem. Mhm, tak jo, no, dělal jsem na to videjko taky. Kdo neviděl, tak se ještě podívejte, YouTube. And on this map is city side, I'm playing on shore. Tentokrát to nemá ve studiku, ale Numa natočený, koukám. Nevíš, má jako tu webku ze strany, kam opravdu debil. Je to taková věc, kde můžete zprávat svoje skiny rychle, jednoduše a díky mně můžete získat něco navíc. Je to Counter-Strike 2 stránka, kde můžete instantně prodat svoje skiny do reální hodnoty. S mým promokódem a v kodce díky mně můžete dostat ještě 3% bonus k prvnímu prodeji. No a prodej, ten je doopravdy fakt instantní. Vyberu si skiny, které chci prodat, tady dáme, kam chci, aby přišly peníze, je tady krypto nebo je klasický kreditní karta. Tady nezapomeňte dát můj promokód AVKOCS, abyste dostali bonus, vše tak to potvrdím a bum, proběhlo to naprosto hladce a rychle. Mimo to může získat i bonusy do $50, tak se určitě běž podívat dole do popisku. Díky moc a pojďme se podívat na video. Já tady rašli B a umřel. I'm just waiting for B-rush, but I don't know what happened. We didn't boost, we failed. Stane, no. Ale jako je to na velký fail od Snappyho. A nevadí, když se třeba boostujou, jako když nemají dualky, jenom si USPčkem jako? Řečeno se boostují s dualkem. Ne, naopak. Je daleko lepší boostovat USPčko, protože ten sound cue. Já jsem tady to přesně, když jsem točil video na Apex, tak jsem zjistíš, jak moc pro tebe jako CSGO hráče nebo CSGOvýho hráče jsou důležitý zvuky. Většina profiku jakoby reaguje na zvuk hrozně jako instantně, víš, že kvůli tomu musíš mít dobrý sluchátka. Když jsem používal Logitech sluchátka, tak prostě jsem neměl dobrý zvuk a hrál jsem o 10 levelů hůř. Zvuk je nejdůležitější indicie v CSku, je hrozně lidi to podceňuje a právě proto je daleko lepší boostit USPčko, protože první, prostě když tam fakt klikneš čistý one tap, tak než zareaguje, tak je to třeba o půl sekundy pomalejší, takže je lepší boostit USPčko, jednoznačně. OK, a myslíš, že třeba když že se třeba vyplatí koupit zvuková karta jako speciálně jako na zvuky, jakože no, to ne. Jakoby je to hrozně důležitý, jak slyšíš a celkově všechno. No, tak ještě aby ne, že jo, Simplovi. Ten už musel být naštvený, že jo, po prvním kole. Já když jsem hrál se Simplem, tak jsem se omlouval úplně na všechno, kámo, já ho úplně chápu, kámo. Ale mě náhodou, abych jen taková suvka, jo, jak já, jako, když jsem hrál v FPL, tak mě Simple měl rád, kámo. Já si pamatuju, my jsme hráli hru a prostě Simple normálně řekl, že mě vymění a už nevím, za koho to bylo, a byl to nějaký týret na hráče, že give me Zuris a on mu dal prostě týret na hráče. Tak to je škoda, že to přesto hrát tu CS2, třeba kdyby skládal nějaký tým, tak Zuris by šel nestatně tam, že? Zuris byl asi ne, první kandidát, který by šel k Simple do týmu, že? Asi tak jako takový vůbec vás nebylo. Jeden moment v životě jsem měl, kam, jak jsem musel zvidit do videa, víš? Tak co nám řekne, Saša, ještě? Glock je OP. 0-1. Force 0, jo. I'm not gonna kill anyone. Let's see what I'm gonna do. So basically you have your spawn, you can do boost underground. A to hraje proti, zrovna proti takovým outsiderovi, jako mezi e-sport. Jo. I decided to stay just in window, to spam through the smoke, to get lucky shot. We actually we have this force by round. So if it's say I'm preparing my nade, I'm staying here in corner and I'm doing nade when they're trying to go out. So they need to clear magic first, they're killing him and after my nade is coming. So this is like prepared for this round. Usually when you play scout, you start from B or you just play a ticket because it's the most impactful position for scout. And I get killed
let me see how I get killed. So I decide to take duel, I guess. I mean, it's risk, but you need to risk in four okay. seconds. And to be honest, I was a bit nervous because I haven't played for a while. Jo, to bylo vidět na něm, no, to je styl. Je stopně teda, já ti to vysvětlím, jo. No. Takový detail, jo. Jestli prostě řekne, že je prostě nervózní v takovýhle situaci a je to vidět. Musím říct, že zatím, jako upřímně, přemýšlím, jestli to koupím. Abych řekl pravdu, tak já si myslím, že tyhle kurzy jsou ti úplně k ničemu, pokud seš někdo, kdo tomu CS-ku nerozumí. Jako, nebo ne nerozumí, ale on tam říká hrozně cool věci. Mhm. Ale musíš tomu rozumět jako trošičku víc a musíš chápat, že proč vlastně dělali to, co dělali. Že všechno to jsou counter straty a jakoby mně se líbí, že on tam vysvětluje ten jeden step navíc, než třeba by jsem chápal já. Nechci nějak znít naegovaně, ale pořád se jako beru jako někdo, kdo tomu CSku hodně rozumí oproti, řekněme, průměrnému hráči. Teď mě to baví, abych řekl pravdu. Jako to, ta kvalita, ale buďme upřímní, jo, ta kvalita je to takový dost, že prostě dalo se to udělat milionkrát líp. Pokud bereš jenom ty myšlenky, tak je to hodně cool. Jakoby nevysvětluje to tak dobře, jak by se dalo podle mě. No jasně. Pro tebe jako pro hráče, který už jako tomu rozumí, tak nějak tak víš, jako co tím chci říct a zajímá ta myšlenka, ale pro lidi, pro nějaký server nebo gold, že jo, to je takový. Já bych to hrozně přirovnal k jedné věci, když já jsem začínal dělat YouTube asi před nějakýma 5-6 měsícema, tak jsem dělal taky tutoriály na Inferno a tak dále, jo. Mimochodem je to zadarmo na YouTube a je to podle mě úplně to zabí, jo. Ale... v popisku. Ne, ale jakoby fakt, že jo, a je to hodně, já si myslím, že tohle je přesně to, co, protože je to simple, tak to prodá, víš, jako protože jsem to dělal já, tak já to neprodám jako on, ale to má to tu přidanou hodnotu, ale nemyslím si, že tu přidanou hodnotu všichni pochopějí. Já si myslím, že u simple to oceněj, ale nemyslím si, že ji všichni pochopějí. To je to byl Lucky docela, nebo jako jsi ho nějak slyšel, jak nožoval? Ne, on ho, ne, on jenom prostě. Z jeho pohledu to vypadalo jinak, než on ho ani neviděl. A tohle je ta věc, že Simple se snažil hrát tak, jak Simple nikdy nehraje. On se snažil hrát týmově, snažil se hrát prostě bez chyby a snažil se nedělat prostě zbytečné věci navíc. A to si myslím, že je právě to, proč Simple vždycky byl výjimečný, že dělal věci navíc a dělal věci, co nedávaly smysl. Ne jednou se stalo, jak jestli víš, jak se hraje takový to higher or lower, na blastu vždycky to higher or lower. Tak všichni vždycky, když viděli Simple POV, tak řekli, že to je nějaký noob. Jakoby nestalo se to jednou, stalo se to třeba 4x5. On vždycky hrál hodně jakoby specifický CSko a mně přijde, že v tomto zápase on se snažil hrát hodně, aby to neskazil. A to vždycky je to o té confidence. A Simple je vždycky známý tím, že má největší confidence, ale jakoby když máte na to být dobrý a věříte si, tak budete dobrý. Pokud máte na to být dobrý a nevěříte si, tak nebudete dobrý. A hlavně možná, kdyby dostali víc času, jakože v tom Falcons týmu a měli by nějaký jako věci víc připravený, tak možná by se Saša cítil, že ho víc confidentně, víš, že by jako měl připravený nějaký jako... He just did like this. That was lucky as fuck. Yes, I have good spawn again. Tak 3-0. Zase force bounily, jo. Yes, I'm jumping low. Tohle je dobrý dělat. Stuck a bit here in fucking CS2, because... CS2 moment. I failed to jump ladder because after major they only did update with the textures and all of the stuff. Tohle je unlucky. Trying to help snipers as possible, he's playing base. Stopni to. Vidíš tady tu jednu věc? To je přesně to. No. Co je problém? Jedy ten number, jak došel do té kitchen, jo? A jenom si to bude mluvit o tom, koukni na to, jo? On je první, jo? No. Běž. A nešel jako in, nebo? Ne, o to nejde. A tady. Teď stojí, koukej, jo, a běží za ním druhý hráč. Kdyby Simple byl rifler primárně, tak běží in. Proč běží in? Protože se nebojí umřít. A tohle je přesně, co by udělal vypař. A to, teď to pust dál a teď projeká, jak pro mě proběhne tu šipku, týpek, jo? Teď, stopni. A Madden, vidíš, co dělá Madden? Okamžitě běží in, kámo. Nebojí se umřít. On prostě ví, že musí pomoct tomu snapimu na tom Bčku. Vidíš, jak ten Madden byl za ním, uběhly 2 sekundy a Madden běží in. Insta, nebojí se. A hlavně drží angle, který by mohl držet spíš s vipem, že jo, takhle na dálku. Jasně, jako ten tohle je prostě takový, přesně ten typická věc, kterou jako si nevšim, to musíš vidět ten replay, ale prostě je to problém obří. Je to obří problém, který se nebo neodnaučíš jen tak ze dne na den. A už jde. I did smoke, so but usually you do the smoke so you can go out and help your teammates and try to survive. To bylo dobrý, co udělal. I get free kill. ZTR, yes, ZTR did a really good trade. No jo. We've been practicing 4 days. We had some 3 defaults.
that we would like to use, that we used. It everything depends on spawn, like we discussed before in our courses. Everything depends on spawn. Neříkal to. Have a good spawn, he decides what he wanna do. He has good spawn for connect. To je třeba největší problém, když to stopneš. Yeah, a já nechci jako moc mluvit. Já ti to jako chci, aby jako jsem ti dal ten, jako fakt ten názor na to, jo? Yes, yes. Ale jakoby to je věc, která už je hrozně, o tom by se tady mohlo udělat další celý díl. On o tom taky bude dělat celý díl, že jo? A to můžeš na každou mapu probrat všechny spawny, všechny možnosti, jaký jsou countery na to, a to je to, co třeba lidi úplně nevidí, jo? Ty třeba můžeš mít hru jako na VIPu, na Mirage, kdy nedostaneš za celou hru ani jeden ten spawn do okna, ani jeden ten spawn do konektoru. Vlastně nemůžeš tvořit tu hru v tu chvíli. Je třeba hrozná nevýhoda v CSku, že ty seš limitovaný těma spawnama a jenom z nějakých spawnů se dají dělat nějaký pleje. Jak říkal on, je to prostě o tom, že oni měli prostě pár dní a měli naučený ty spawny. Mm-hmm. No právě v tom Valorantu to je vykantrovaný tím, jak máš ten spawn a že tam máš jakoby katnutý tou bariéru. Víš, že to nemáš na spawny, jo. A že to jako jasný, můžeš. Jasný, jasný. Ale jakoby chápeš, jakoby zase. Tam je to výhoda toho, že tam nejsou ty spawny. Jo, třeba kolik, já nevím, jak je to teď ten Lotus ta mapa, tak tam třeba na tom C-čku, tak ty tam třeba vidíš, když už vybíhají, tam můžeš rovnou koukat. Jo, a já jsem to třeba nevěděl, umřel jsem na to jedno a teď už si to pamatuju. Tak je takový ten, taková ta hora, taková, nebo jak to říct, ten výstupek, jako myslíš uprostřed na C-čku? A jo, jak je tam ta hora, přesně, jak je tam ta hora. Now after this it's over peak. You don't need to hunt for those guys. To je naprostá pravda. A confidence, no asi, no, po prvním kill na druhém. Tak hraješ proti Metisport, no. The guy had 11 each happen in any official game with tier 1 players. Yep. Even if we had tier 1 players. When you just bait or you hide. A tohle je dobrý, jak to tohle. I understand situation, we know ladder, we know about Conde. Tady zase taková pozice pro snipera víc, ne, než pro riflera. To bylo hezký, jo. Tohle bylo clean kolo. Zpracování, co říká je zpracování, Zuris? Jakoby, podle mýho, pojde. Jakoby, dá se to, jak říkám, jo, jako dá se to udělat asi s jeho budgetem milionkrát líp při mě, já jsem jakoby nečekal, co o to, jak, já jsem neviděl nic a nevěděl jsem, co o to čekat, ale docela jsem naštvaný, že jsi mi to ukázal, protože se mi docela líbí. Jakože ne, že docela, ale hodně. Já kdybych teď jako byl v nějakém týmu, tak tohle je farma na znalosti. Ono, mimochodem ty zvuky v demo jsou úplně jiný než ve hře, ne? Nebo jsem jenom já teď jako. You see, I missed the shot, that's it. To mě zabít, no. The whole B-side. Madden going. When you're going out like this, you expect the guy hide here, behind ticket, or the guy inside ramp, or they're just gambling to B, but someone need to check A-side, or maybe one of them coming behind. So look, this is free game, free round. Two low players, ale se otázka, jestli takové věci využiješ třeba na face to víš, jakože takhle jak přemýšlí, tak jakože to určitě užiješ pro meče nějaký nebo to. To je to stopně, ať to vysvětlím. No. Je to 3v2. Oni buď mají dvě možnosti, buď staknou Bčko, ještě říkal rampu bude a ticket, no. Jo, a prostě rampa a ticket. A rampa a ticket je největší pravděpodobnost. Většinou, hele, já si nemyslím, že jako třeba na tým Mirage, že to je takový rozdíl. Mm-hmm. Jako víš, že ten rozdíl je tak velký. Jasný. Ale zatím Simple říká jenom to, co má říkat, podle mě. Tak ještě to bylo nebo, no, moje mezi spozice něco je myslet, 7-12 nezastavit. Není to tak, není to tak ještě, a tak jako 12-7 už je konec, no. To je konec, jo, okay. Jo, to je konec. Klasický outro. Produkce, masker. Studio, to je jasný. Hej, jasný malina bodůvka zase, že jo. No tak jo, takže Zuris, jak by si, jak hodnotíš tu lekci Simplovu druhou? Myslím si, že pro začínající hráče je to asi useless. Myslím si, že pro hráče, který jsou na 2KL, je to 1 z 10. Mm-hmm. Pro profesionální hráče 1 z 10. Jakoby pokud jste někdo, kdo začíná s CSkem, tak na to asi nekoukejte, nic vám to nedá. A jste na levelu 6, tak vám to taky nic nedá. Pokud jste level 10, nebo prostě snažíte se být nějaký už na nějakým vyšší úrovni, tak je to k nezaplacení. Jakoby myslím si, že tady to, co on říká, se dá najít i na internetu zadarmo. Mm-hmm, upřímně se to dá. Pokud jste amatéři, nekoukejte na to. Pokud jste hráči, co chtějí být pro, koukejte na to, ale dá se to najít zadarmo. Pokud jste profesionální hráči, nebo jste prostě někdo, kdo už hrál na nějaký
řekněme, úrovni, tak na to koukejte určitě, protože to pochopíte a dávám to fakt hodně. Jako dávám to fakt hodně. Ale je to prostě pro určitou sortu lidí, ale samozřejmě chápu, že nejvíc tomu budou věřit ty level 6, který si budou myslet, že do roka hrajou jak simple. To si nemyslete. Nevím, no jako to video nebylo zpracovaný. Víš, jakože to bych se radši naučil rusky a koukal Jima videa, to yes, fakt bez srandy, yes, jako. To jsem říkal, jmenujem video. A to nechci, víš, jakože, já nechci, jako, já nechci no, být ne, zlej, rozumím, ale jako, jakoby, není to prostě... Když se začíná s tím kurzem, tak musíš mít jako dobrý první dojem, že musíš dát úplně nějaký banger. No jasný, a zatím je to takový jako prostě klasický, že prostě klasický nějaký videjko. Je to takhle, upřímně je to jak videa, co nejdeš na YouTube. Jediný bonus je, že to dělá simple. Počkej, tutuk. A on mluví anglicky, cože? On mě mluví anglicky? Ty krása. Sakra. Сегодня мы с вами будем разбирать игру Ленинград. Стоп, это ведь сразу же вчипты, я факт, яко, як уж там стоят три руки, а так далее, я тому факт разумею. Я себя не предал. А что рикал, что рикал? Сегодня мы будем разбирать игру... A už nevím, nepamatuji si, co dál, ale že dneska budeme rozebírat tady tu hru, že jo? No prostě dělá v podstatě to samý, jenom vysvětluje to, jak Dong vlastně hraje, že jako on ukazuje třeba, jak píkuje a že je, to, že je fakt insane, že? Все, что надо сейчас, это просто вот так выбежать и попасть в голову. Звучит, да, легко, но на деле это абсолютно точно. Как это убить? А, я втипни, он Джейм на то реагировал, якоже на симплу в проект, он рикал нецо ве стилу, же делайте си за мне сранду, я тады делам якоже контент здарома на YouTube про вас а кукайте начи на мне, než абисте платили Сашове на бесеки. Не, хеле, яко уж нам тай подле того, тяжко říct, но яко, невим, просто мне то яко, надхло мне то, йо, я там přidaná hodnota, ale myslím si, že třeba Jim dělá to samý a dělá to zadara, takže asi tak. Tě dejte odběr na ten kanál Exurisovi a tak no. To je a tak? A tak no. A tak?